Čau lidi, moje jméno je Minkla, vás vítám u dalšího videa z Fairy Tailu. Tentokrát tady mám úplně novou postavu a asi si říkáte, co se to tady vzalo? Ty se snad přejmenoval za Envoxe nebo what? No tak každopádně tahle postava nemá nahraný skoro žádný minuty. Válečí ke tím důvodem, vyjel jsem se vlastně z jedničky, surou jsem se expil, potom jsem si udělal spojku. A potom vlastně jsem se expil v Cave Trojce za tady toho válečníka. A dneska se podíváme teda na úplně něco novýho. Jakož tady ten válečník je BMko. Jo, takhle. Tak se do toho rovnou pustíme. Já se schovám někde před lidma, aby mě tady někdo aby mi někdo pomoc. Pomoc, já někam vypálím. Jako nezlob se, kámo, ale... snad někdy příště, čus. Ještě se vám neukázal to teda všechno, ale rozhodně vám to ukážu. Co tady mám teda? Takže mám tady tohoto tigra, to mám 5% XP, aby aspoň tak nějak jako něco bylo. Byl původně na 10 dní, ale tahle postava tady dost dlouho stále, protože jsem tady chtěl úplně všechno na téhle postavě udělat ve videu. Takže, rovnou začneme vylepšovat staty, abyste neřekli, tak nejdřív dáme inteligenci, když je to... absolutně jedno, protože stejně dáme vitalitu a inteligenci na max a teďka mám lehký lag, za což se omlouvám. Inteligence je už na max, teďka půjdu takhle jako do strany, aby přece jenom nás si někdo tak nějak jako moc nevšímal. Tak, a co zbyde, dáme asi full do síly. Tu si myslím, že je pohyblivost jako kdo to na BMku potřebuje, že jo? Tak a teďka si uděláme skilly. Teď si uděláme skilly, takže tohle nechci. Duch plamene, tak to je jasný. Teďka to potřebujeme dát na 17. Takže 1, 2, 3. No nevím, nebudu to počítat nějak odhadem. Tak 2. Temná rána určitě, kámen. To je jasný. Tak, to by mohlo tak nějak být. Jo, 17, přesně jsem to odhad. Tohle si asi taky vezmu. Tak, tohle. Tak, potřebuju to přesně na 17. Jelikož jsem tady malinko přichystaný na toto vyčíst na P, nebo aspoň to Gčko bych chtěl. Tak, teďka potřebuju 17 i tady a vyjde mi to, myslím, že bych si mohl dát ještě ránu ducha, že jo? Když jsem to počítal, tak by mi to mělo vyjít. Jo, přesně takhle. A teď si dám ještě tohle. Tak, pecka. Ani jedno mi teda nevyšlo na první pokus, což je škoda, každopádně temnou ránu si dám takhle na F1, že jo, to je tohle, přesně tak. Ducha si dáme takhle na dvojku. Temnou si dám tady sem, tohleto někdy do budoucna sem, tuhletu a tuhletu takhle. A ještě se ujistím, jestli se nepletu, že vím, co to je. Jo, to jsou takový ty univerzální... co tohle vlastně dělá? Něco snižuje nějakou obranu, nebo tak něco, teďka si nejsem jistý, něco z toho to je. Šance na zpomalení, zpomalení mě moc nezajímá, nevadí. To je jedno, to teďka nebudem řešit. Staty máme na nejvíc. Mimochodem, když by měl někdo o zubku plus 9, tak rozhodně vyměním za tady ten bitec, jakožto on tady na BMku je mi... celkem popravdě řečeno k ničemu. Je to pěkný, jo, když prostě jdete proti někomu, koho stunnete, tak ten člověk nemá vůbec šanci. Ty kameny jako taky to jde, no. Tak jo, já si najdu nějaký pěkný místo, kam si odjedem. A tam to začne teda dělat, no. Pustíme se do toho, třeba tady sem si stoupnem někam, jo. Taková pohoda, klid, jo. Sem třeba. A jdem na to, takže. Otevřem full tyhle ty bedny asi. Předpokládám, že vypadne milion VPček, ale co se dá dělat. Tak.
A je to. Ty VPčka si dám takhle do druhého invu. Je. Tak. Tak. Doufám, že většina je čepelí. No, nejspíš moc ne. Nejspíš moc ne, já jsem to teda tak nějak jako nesledoval, co je co. Tak, už nám to skončilo, aspoň nám tady nebude přeskakovat pořád. Jo, tři, no nejmín samozřejmě. Nečekaně. Já si to teďka takhle nějak zahodím ty knihy, jelikož to nechcem. Nebo momentálně to nechcem. A soustředka. Soustředka jdou na scénu. V první chvíli bych chtěl vyčíst asi ducha. V první chvíli dáme ducha. Nevím, jestli nám tohleto na to Gčko stačí. Takže to jdeme hnedka zkusit. A vlastně mi to ještě nemůžem číst, já jsem blázen. Ty jo, jsem si sem šel. Úplně natěšenej na to, jak to vyčtu. Mimochodem, neukázal jsem ještě tenhle ten inventář. Tady mám ještě nabijolka připravený, tenhle ten štítek tady mám připravený, ten můžu rovnou nasadit. Jinak, tahle ta postava expila s touhle výbavou 20 XP, 20 XP, 20 XP, jo? Prostě takový urychlení, když tam jenom stála. Tohle není natočený a tohle je PVM, takže to budeme muset znova přetočit. A my potřebujeme 4, 4 tady ty, raz, dva, tři, 4, minimálně 4. Takže, nejdřív temnou ránu třeba, ano. Tak, jo, to jsem přesně nechtěl tohleto resetovat, ale nevadí. Nevadí, snad to vyjde teďka. Nevyšlo, OK. Tak znova. Tady to si chvilinku užijem, to přece jenom než to dáte na to, na to M-ko, tak to chvilku trvá včas. Zase nevyšlo. Tady už se mi něco malinko nezdá, ale OK. Pokračujeme dál, nebudem se jen tak zastavat. Jinak, neřekl jsem ještě asi o tom dráčkovi. Jo, a já jsem vám neřekl vůbec o tom biteváku. Ty jo. Přitom, to je taková pecka, jo, se mi to úplně povedlo. Koupil jsem za nějakých 260 milionů čistý bitec plus 8 ve městě. A říkám si tak, OK, když jdu zrovna tu věž, tak si to zkusíme cestou. A šel jsem teda do věže, tak jako nějak jsem počítal s tím, že je to křupné, že jo, budu 280 milionů v mínusu, nebo kolik mě to stálo. A ono mi to vyšlo, jo, takže jsem ho hnedka najtémoval. Hnedka mi psal hrozně lidí, že to ode mě koupěj. Takže to jsem měl jako celkem radost, fakt, že mi to vyšlo. Fakt to vyměním jenom za tu ozubku, protože to fakt jako na to BM-ko potřebuju, jo. Takže fakt nevyměním to za Yangy, Yangu mám momentálně docela dost. Mimochodem měl jsem zmínit ještě jednoho týpka, který tady končil z důvodu prostě, že neměl už na ten metin čas. Tak mi dal miliardu 600, jo, což jako není zas tak nějak málo, i když tady na Fairy Tail jako se zas tak pomalu taky nevydělává, takže jako zas tak nějak úplně mega to pro mě taky není, ale hrozně mu děkuju, protože v té době mi to hrozně pomohlo, jakož jsem si mohl koupit rovnou ostny na válečníka a tady ty peníze už asi nejsou vůbec z toho, ale každopádně mu děkuju, bohužel jsem teda zapomněl jméno, za což se ti kámo omlouvám, ale fakt, bohužel moje paměť není úplně nekonečná, takže si nemůžu pamatovat všechno a teďka to zase nevyšlo. Dobře, tak nevěděl, nečekal jsem jako, že tady budu celou dobu takhle se snažit dát to na to M-ko. Já jsem počítal, že to tak nějak jako vyjde a ono jako nic moc celkem. Ten duch plamene taky moc nechce. Ona ta šance asi není zas tak velká. Ono by to mohlo něco stát ten rese těch schopností, aby to tak nějak jako nebylo úplně zadarmo. Jo, protože to je jenom o čase, to by mohlo být rovnou nastavený, že to vyjde vždycky na 17. Ale tak dobře. To když tak časem někdy bychom mohli vylepšit. Tak. Teď už by to snad mohlo. Jo, je to tam, takže M-ko další máme. A teďka temnou ochranu. Temnou ochranu. 3, 4, budeme kupovat 4, tak nějak to je takový optimální. Temná ochrana, ano. Ano, ano, ano. Ono se to hodněkrát ptá, což je jako fakt dobře, protože když byste třeba chtěli resetnout něco, na čem byste měli péčko, a resetnulo by se vám to, tak byste asi moc radost neměli. Tak, vyresetovat, ano. Tak. A teď už by to snad jako mohlo. Jo, přece jenom by nás to jako nemuselo úplně nechávat moc čekat. Tak, jinak mě se úplně hrozně líbí tenhle ten tiger. Takže jsem si ho tady koupil, i když mě to stálo víc. Protože v tu chvíli zrovna tigra nikdo neprodával. Ale tak co se dá dělat, že jo. Jo, ještě jsem chtěl otevřít tady ty bedny kostýmu.
abych tady nebyl přece jen úplně nahatej ve videu. Samozřejmě pouštní oblek na ženy padnul, žena a muž. Je to tam. Pouštní oblek, to je pecka, jo. Kolik to dává? Šípy 7, jo, tak to taky není úplně marný. A zavezím si někam sem a jdem to teda vylepšovat. Jdem to teda vylepšovat, ty skilly. Pustíme se do toho, tohle jsem už dal a můžem teda číst. Můžem číst jako závod, já si vypnu elík, jakož by mi to tady blikal pořád jako blázen a to já nechci. Tak, já nevím přesně kolik se těch knih má přečíst, ale vypadá to, že to stačí, jo, když už to mám teďka na nějaký M6C a jsem teprve úplně na začátku těch knih, tak si myslím, že by neměl být nějak moc problém. Jako ono, neříkám, že ty soustředka a exercizmy nebyly drahý, jo, to jako byly, ale není to za tolik, jo, řekněme tak 2,5 za soustředko a 2 miliony za exercismus. Záleží od koho kupujete, ale já jsem kupoval za tuhle cenu a podle mě to není úplně špatný, jo. Tak jo, za chvilku budeme na Gčku. Těch knih jsem nakoupil víc, pro jistotu. Tak, teď by to mělo každou chvilku dát to Gčko. Jo, přesně jsem to odhadnul, jo. Pecka. Takže, můžeme si to potom vyzkoušet. Dáme to na Pčko? Ne. Nejdřív si to dočtem všechno na G a potom na P. Takže, temná ochrana, těch mám celkem málo. Ale tak nevadí, jo. Teďka jsem asi přečet bez soustředka, ono jak to dělám rychle, tak se tak nějak moc jako nesoustředím na to, jestli to dám nebo ne. Na kolikáce jsme? M5. M6 už, jo, prostě to jde peckově, jo, když si připravíte ty soustředka, tak to jde jak po másle. Tak, těch soustředek mám bohužel o celkem dost míň. Takže mi možná ke konci budou chybět, i když nevím. Já se hlavně těším na ten temný kámen, tady ten. Ono se to teď jmenuje malinko jinak, ale tmavý kámen, jo, tmavý kámen se tomu říká normálně. Tak, teďka jsem si zase nedal soustředko, jo, o tom dokonce i vím. Tak. To mě docela štve, že potom zbytečně třeba ta knížka nevyjde. Jo, a je to tam, dámy a páni, další Gčko. Temnej kámen, toho mám úplně mega. Takže pohodka. Soustředka teda lehce docházejí, takže to je tak plus minus 110 soustředek na, a exorcismu samozřejmě na 2 Gčka. Úplně z nuly, takže teďka mě úplně začíná bolet ruka, takže to už jako není úplně příjemný to tady klikat, ale ty jo. Ale jako mám radost, jo, že to prostě takhle jednoduše teďka můžu vyčíst, když si to člověk nakoupí, tak fakt to jde pak úplně pohoda. Tak, teďka nevím, jestli jsem dal obě, nevadí. Tak, a bude to tam M9, M10, pojď. Ty jo, no, nějak se tý M10 nechce, nevím, jestli to nějak moc jako nevychází nebo tak, jo, už je to tam. Teďka 10 knih ještě. Tak, a bude to tam každou chvilku. Jo, Gčko. Tak, a poslední temné seknutí, to je asi tak nejpodřadnější, co tady mám, a ohnivé rány. To je asi temné rány. Jo, tak to bude asi tady to. Jo, je to ono. Hnedka první knížka vyšla. Takže pecka. Těch knih mi spoustu zůstane, takže když byste někdo chtěli knihy BMK, sice jsem to kupoval za celkem nemalý yangy, jo, ale klidně vám to dám, jo. Takže vidíte, jak jsem hodnej někdy. Tak když by fakt někdo vyčítal to BMK, jako ty ceny nemají žádnou cenu na prvé, jo. Prostě to máte štěstí, když někdo se najde, jako já třeba, že to vykupuje. Ale jestli to fakt chcete, já vám to dám. Tak, a tady to nevím, jestli na to Gčko stačí ty knížky. Tak, já si sem přehodím tady ten paklíček. Tak. Aspoň to Gčko chci dát. Tak. Tady ten desítkový zkusíme, ono stejně každou chvilku. Až to bude, no tohle nebude stačit, nevadí. Až to bude na tom Gčku, že jo, tak budu muset stejně to přehodit zase do toho druhého invu kvůli duším. Duše se budou číst taky brutálně dlouho. Tak, ale bude to tam každou chvilku. Je to tam, je to tam. Takže fakt, jestli někdo ty knihy chcete,
tak vám je klidně dám. A ty kostýmy taky, jo. Ty možná mezi tím ještě zmizej. Jo, tak. Já si se sednu. Už mě ten tygr celkem štve. Můžu si přivolat dráčka, 5 příšery. Myslím, že jsem to 5 příšery, 5 lidí a 15, když ho nakrmíte. Tak, aspoň jako takhle, když mám ten kostým, tak nevypadám jako úplná lama, jo, tady nahatej. Jinak ještě bych mohl říct, že cech se pěkně rozrůstá, abych ukázal členy, tak tady jsem já, teda 70 a 76, pak tady je. Jo, vidíte, že tady fakt jako ty 70 jsou, jo, 75. Pak tady jsou i menší, ale tady zase 75, dvě za sebou. Takže fakt jsem to jako nabral celkem. Můžeme se podívat, kdo nejvíc přispěl. Kdo dal nejvíc expů, já 19 a tady nějaký týpek 42, 28, takže tomu moc děkuju, jo. Nakonec nejsem ten, kdo do toho hází nejvíc expů, když jsem pomalu největší level. No, a my se asi podíváme na ty duše, já dám asi budeme dávat toho ducha. Tady na Fairy Tailu je to vlastně tak, že vlastně když čtete duše, tak vám to nežere hodnost. Takže vlastně fazolezen tady jsou pěk ničemu. Zjednodušeně řečeno. Tak, já jsem byl původně v té obchodce kvůli tomu, že jsem tam chtěl čekat tak nějak na to, že si koupím soustředka. Jo, takhle můžete vidět, jak vyhodit asi tak miliardu najednou. Ty duše taky stály hrozně moc, sám jsem jich dropnul tak 10, možná 20. Ale zbytek mám ze shopu, vlastně týpek postavil shop, kde byly duše, vždycky úplně plný stánek a vždycky po dvou, jo, jestli mě chápete. Prostě, abych to ukázal, prostě 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, prostě plný stánek po dvou, no. Ale tak to je jasný, že jo. Tak, jo, teďka už jsme G5-ce. Ty duše, jako bych řekl, že je jednodušší vyčíst snad než ty knihy. S tím rozdílem teda, že musíte hrozně dlouho čekat, jo, než se to přečte. Tak. Duch plamene, teď to vyjde. Jo, vždycky, když to trvá malinko díl, tak to vyjde. Toho jsem si už všimnul. Tak nevyjde. Někdy to tak je, někdy ne, no, prostě o náhodě. Jo, je to tak, když to trvá díl, tak to fakt vyjde. Duch plamene. Jo, možná bychom mohli dát i full P, a i když nevím, jestli těch 80 duší ještě bude stačit. G9. Jo, to jde docela rychle. To jde docela rychle. Ke konci videa bychom se mohli zkusit třeba i podívat. No, nevím. Nevím, jako s tou mojí PvP slavnou to asi ještě na nikoho moc stačit nebude, ale tak věci připravuju, třeba štít, do toho jsem dal tady. Do toho jsem dal, do horních jsem dal nějakých 500 toček. Jo. Než mi vyšlo 10 lidí a bezvědomí. Původně jsem chtěl 12 inteligence, ale tak člověk nemůže mít všechno, co chce. Mohl bych to koupit nebo vyměnit za Angi, jo, ale to se mi zatím moc nechce. Teďka poslední na Péčko bude trvat co nejdýl. Zase selhalo. Tak selhalo. Teď to vyjde. Nevyjde. Tyjo, můj odhad je celkem špatný. Zdá se mi to, nebo ty soustředka. Exorcizmy vůbec nepoužívám. Jo, to se musím podívat, jestli na to neklikám zbytečně, jo. Tak, tohle použít nejde, a tohle. Jo, tak asi jenom soustředka na duše jsou potřeba. To jsem nevěděl. Jo, tak jde to takhle. Jo, a ta poslední teda zlobí celkem. No fakt, ty jo. Už to chci? Zase selhalo. Už 10 duší v řadě, to bude teďka. Selhalo. No tak, tak jako... Proč ne, že jo? Já ty ostatní skivy nepotřebuju. Ty jo. Teď to bude, jsem to úplně věděl, no, jak to trvalo dlouho, takže... Finální výsledek můžete vidět. Nádhera. Kolik to dává? 2500, pecka. Co teďka dáme? Asi temnou ochranu, to bude nejdůležitější zatím. Tak, selhalo hnedka. Na uvítanou. Tak, zase selhalo. No, pojď. Kož co umíš. Já si jsem jistý, že jsem zapomněl říct něco důležitýho, jo, ale... Bohužel to bude chvilinku trvat, než si na to vzpomenu. Určitě
bych vám měl ukázat. Tohle to jsem si koupil, to bylo teda drahý jak blázen, jo, to byste nevěřili, kolik stojí blbý nebeský slzy plus 9, jo, nejsou blbý, ale prostě kolik to stojí, jo, a pak tohle to stálo jenom 200 milionů, takže pohoda. Teďka scháním ještě nějaký boty, to se mi lidi smáli, když jsem psal, že kupuju PvP boty, ale nenatočený, jo, prostě, že jako lidi to moc nepochopili, že to myslím tak, že třeba nechci nějaký botky od jedničky, kde by byly prostě 2KZB, pak nějaký obrany, že jo, meče, díky, vějíře, já nevím, co všechno může být, prostě oboručky a tak. Prostě, kde by byly full obrany, že jo, ale byl by to blbej základ. Docela bych se nezlobil ani za rychlost kouzla, což jsou o 47 bodky. To si myslím, že by nemusel být úplně špatný. Nevím no. Ještě záleží, co mi lidi napíšou. Teďka scháním už jenom náhrdelník, boty a helmu, plus tu azubku potřebu od někoho vyměnit za ten bitevák. Klidně bych ji i koupil za Yangi, jo, když by někdo prodával. Tak to by nebyl problém, jenom bych musel malinko ještě vydělávat, ale to by časem šlo, samozřejmě ne za tady tu postavu, jo, to je čistě PvP. Jinak nelekejte se, že Sura VPčko 35 je zase momentálně pořád ještě. Nelekejte se, že by jako, že bych za něj nějak moc nehrál nebo tak něco, nebo nehraju za něj, to jsem nemyslel, ale že by nějak jako, že bych ho úplně zahodil a jako na to už kašlu, to fakt ne. Určitě za něj budu pokračovat, jen nevím kdy, jo. Chvilku tak nějak budu dělat i ostatní postavy, teďka mě baví to BMko, nebo baví, doufám, že bude bavit, protože dal jsem toto jako docela dost, už jen v těch knížkách a tak. Oni ty knížky na to BMko jako nejsou drahý, ale třeba jsem kupoval balíčky, třeba po 50 těch knížkách a to mě stálo třeba 20 milionů, jo, já vím, že to je jako drahý, že byste to dalo od někoho sehnat i zadarmo, což jsem taky dostal, což děkuju fakt těm lidem, co mi to dali zadarmo, jo, prostě lidi to i vyhazují na zem, takže jsem občas sbíral jak nějaká lámka ze země, ale tak když to člověk potřebuje, tak proč ne, že jo. Tak uvidíme, jak tady to bude vycházet, jestli taky do toho dáme 10 duší do posledního. To si pamatuju, že když jsem čet Auru, tak jsem to úplně brutálně chtěl, to péčko už, a tak jsem tam prostě skoupil úplně všechny duše ve městě, jo, teďka to šlo. Teďka to šlo, takže to tam dám, já páni. Další péčko. A těch duší už není mnoho, takže teďka jdem do temný, počkej. O, já si nejsem teďka jistý, já bych chtěl tohle. Tmavý kámen. A máme buď to na výběr tmavý kámen, nebo temná rána. Já chci tmavý kámen. Takže tmavý kámen. To je takový to salto. To se mi líbí, tady ten skill. Tak. Ale jo, možná bychom ty péčka mohli udělat, i když 20 duší, no, když budeme mít štěstí, 30 jich teda máme. Když budeme mít štěstí jako doteď, tak to péčko bude 100%. No, selhalo. Zase selhalo. Tak, je to tam, G5. Tady to video teda bude spíš jenom takový úvod, jako abyste věděli, že mám tady tu postavu, jo, to nebude takový normální let's play, jako jste zvyklí, tady vám spíš tak nějak jako ukazuju, co na té postavě mám. To čtení jako nedá se říct, že to je tak nějak úplně jako nejzábavnější věc tady na metinu, jo, ale tak chtěl jsem to sem dát, jo, chtěl jsem to fakt všechno udělat až tady v tom videu. Tak. Jinak, když by náhodou někdo chtěl ten bitevák na Yangi, za Yangi, tak vás zklamu. O, nevím, jestli jsem to říkal, spíš si myslím, že ne, ale neprodám ho za Yangi, jo. O, jelikož Yangi si docela tady dá vydělat celkem v úvozovkách, ale jako jde to, jo. Jde to, není to tady nějaký jako třeba na ofíku, že prostě miliarda, k tomu se většina lidí, co do hry nedostane, jo. Tady si myslím, že by to neměl být až takový problém. Je mi jasný, že každý asi ne, ale myslím si, že jako každý tak nějak malinko lepší hráč by se k tomu dostat mohl. Tak a topečko full nebude. Topečko full nebude. Možná budeme rádi, když dáme ten kámen na P, protože máme už jenom 8 duší. A teďka to bude? Teďka to bude G10 a teďka pojď. Teďka pojď. No selhalo. Tady to je to úplně nejhorší, teďka to vychází úplně mizerně. Pojď.
Zase nic. Zase nic, těch soustředek mi teda zůstalo víc, než jsem si myslel. Zase já máme poslední dvě duše, tak se ukaž. No, a poslední duše, ukaž. No, selhal. Tak teďka jste viděli, jak je to tady klasika. Já teda na tady to kašlem, jo, to když tak ještě ke konci můžem dokoupit. A pustíme se teda do zlepšování věcí, pak ještě dojdem odevzdat biologa a no to potom teda až. Takže jdem na to, tohle to zahodím někam, to tady nechci teďka. A jdem na tady ten náramek nejdřív. Takže bonusy herní, jak vycházejí, jo, full prostě na první pokus, ne, jednou se hlalo. Mramor, to bylo docela dost drahý, i když hodně jsem si toho drapoval sám, oni mi celkem padají, jo, já na to mám dost štěstí. Tak, je to tam. S 19 točkama, nevím, jestli něco natočím, každopádně můžu to zkusit. Pohyblivost, no, tak to nechci, inteligence a HP chci. Tak zkusíme, jestli se to povede. No, inteligence, vitalita, kolik dává vitalita? Počkej. Jo, tak vitalita dává. Jo, jasný, já mám ještě v horních. Tak počkat, já to přetočím tak, aby tam nebyly zébečka. Ne, takhle to nechci. Pořád tam jsou zébečka. Teďka tam nejsou. Takže, kolik to dává? Tak to je mizerný tohleto. To je mizerný. Tak zkusíme točit ten hořešek ještě chvilku. Jo, tam dá udát polo lidi, takže potřebujeme 2KZB, polo lidi, absorbaci a asi magii, jestli se povede, no, to bude docela hardcore tohle, z toho ještě nejvíc blesk, že jo, i když to není tak důležitý, ale tak taky bych se nezlobil, no a ono to asi jen tak nevyjde, já bych byl spokojený, i kdyby se povedli polo lidi, jo, 10 polo, že jo, 2KZB, a ono to stejně nevyjde nejspíš. Oni tam snad nebyli ani 2KZB ještě. Jo, polo 5 zůstalo, no tak. Zatím to tak necháme, protočíme ještě dolní. Tak těch 500 ZB je prostě top, jo, tam dát. To je fakt to nejlepší, podle mě nasuruju inteligence a ZB, jo, na PvP, to je úplně jasný, si myslím. Tak, nevím, jestli těch 30 toček zbývajících nám stačí na to natočit to. Je to docela dost jungů teda. Ta vitalita je tam celkem blbá, no, to dává dost málo, teďka se mi zdálo, že jsem to přetočil snad i. Doufám, že ne. Pohyblivost, no, ninja. zase pohyblivost, inteligence 500 ZB, je to tam. Tak jo, dolní jsou hotový a teďka zkusíme ještě tyhle ty náušnice, horní bohužel neprotočíme, mramor tam koukám, že ani není. To se prodávající ani neobtěžoval. A zkusíme to. Risknem to, samozřejmě PVM bonusy padá jak blázen, když to nepotřebuje člověk. Pohyblivost příšery, inteligence, hodnota útoku, ne, hodnotu útoku nechci. Vitalita, ne. Ty jo, tak to asi nepadne už, Poslední točka. Inteligence MB. No dobře. Tak si to nasadím jen tak jako, abych nějaký měl, že jo, na sobě. Asi odevzdáme biologa, tady mi zbyl ještě jeden expak, tak jestli někdo chcete, tak vám to klidně dám. Jo, nakoupil jsem si kupony z Yangi. A teďka tak nějak přemýšlím, co si z item shopu koupím, počkáme si asi na nějaký ten event a až budou zase nějaký ty limitované nabídky, jako třeba ten kanec, který ho teďka skoro nikdo nemá, jo, mimochodem já nemůžu na tom ani sekat, jo. Mačkám mezerník a nic, jelikož nemám ani koně. Takže to je celkem blbý, jinak můžem zkusit tak nějak jako damage, jen tak orientačně, že jo, jo, 6K. Jo, chtělo by toto péčko, no, to vyčtu někdy, mimo video už. Nemusí se to udělat v tom videu úplně všechno, že jo. On už asi za náma nepoběží. Jo, běží, jo, nezmizel. Tak teďka to vyčtem, takže bla bla bla, dobře. Jo, jdeme na zuby, že jo. Tak jo, zub. Ano, výborně, zub vyšel. Uděláme si aspoň tady toho biologa, sice budeme potřebovat ukončovat, který je
drahý jak blázen, ale drapnem si ho sami. Ne za tuhle postavu, že jo, to je tak nějak jako malinko bez šance, si myslím. Jakož to asi v 70 na bo tam nějak sekat ty orky, to si myslím, že by bylo celkem zbytečný, ale za toho 30, za tu 35 si myslím, že by to nemusel být až tak těžký, ale uvidíme, no. To potom někdy vyzkouším. Ono jako lidi, co jsem koukal, tak ve stáncích ve městě, jakož tam jsem zase často, že jo, tak jako to prodávají celkem často, no. Nebo často, často právě vůbec, ale za hodně draho. Nevím, jestli to lidi kupujou, v tom úplně přehled jako nemám. Ale prodávají to vždycky za draho, no. Jsem viděl třeba za 100 milionů nebo tak, jako to se mi zdá celkem hodně. Tak, jo, poslední zubík. Poslední zubík. A je to tam, takže teďka poslední kámen duše Inu Ganisu, no, na to kašlem. Na to kašlem. Můžem zkusit. Já bych chtěl, mě by celkem zajímalo, jak budem dávat tomu metinu. Tak, jenom těma skillama si to vyzkoušíme. Já teda nemám moc vylepšenou rychlost kouzla, jako nemám to jako nějak moc ve věcech, takže bohužel se mi to načítá hrozně dlouho. Jo, ale mohl bych to takhle usekat. Já přece jenom zase malinko lehce neodpovídající level, ale tak komu to vadí, že jo, teďka to vzal nějak málo. Jo, já jsem dal vlastně tady to, jsem úplně už zapomněl, že to mám a bum, a je to tam. Metin jenom s killama. Jo, my na to kašlem, my na to kašlem, jedem do toho města ještě. Tohle můžu zahodit, ne, to nepotřebuji tyhle ty věci. Jo, to vyhodíme. Tohle zahodím, jak poběžím bez těch bot. No, nevidíme rozdíl, takže 7%, tak to je úplně jedno. Jinak tady celkem nechápu, na tadyto metinu, že lidi prostě točej. Já nevím, jestli tady třeba nebude v chatu někde. No, není. Nebo můžeme se podívat. Hele, takže tady třeba. Jo, není. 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 Zrovna je to jenom jeden a ten samý člověk, takže ten nám to asi. No, to je jedno. Každopádně, prostě tady jsem viděl lidi, co točej, co dávají spěch. Prostě lidi, co dávají spěch do brnka, což absolutně nechápu, k čemu tady spěch, jo. K čemu? Když tady máte prostě bodky úplně zadará, jo, tady. Prostě. Takže to fakt nechápu, jako, kdo to do toho dává. Jako nic proti, ale fakt je to tady úplně k ničemu. Tak, náměstí. A ještě nemůžem, tak dobře, chvilku. Jako už by to snad mohlo jít. Jo, je to tam. Je to tam. Podíváme se tady, jestli tady náhodou někde nebudou duše. Jako malinko ve velkým, nechce se mi to tady moc kupovat po jednom. Chtěl bych dát to péčko aspoň, jo, jedno. Abychom to tady v tom videu udělali. No to ne, to nebudu kupovat. Huhu. To je snad poprvé, co ve videu procházím stánky. Jo, vidíte, 70 milionů to tady je. Tak to je jako celkem hodně. Tak. Vy, tady jsou zesilka, to nechci. Jedáky. No, další blbosti. Aha. Ne. Jo, ono to tady asi nebude. Tady asi nebude. Nejsou náhodou nějaký ty, no jistě, že není plus 9. Tak, tuším tak nějak, že, jo, co je tohleto? Není to plus 9, dobře. Dobře. Helma samozřejmě tady na suru taky nikde není, že jo, co by se obtěžoval jí drapnout. Hele. Plus 5. No, tak asi to tak nějak jako můžu vzdát. Asi to tak nějak můžu vzdát, jakož to tady prostě jen tak nebude. Ty soustředka tady bývají celkem večer. Teďka bohužel teda ne. Dneska na to máme malinko smůlu. Vždycky tady třeba bývá aspoň pár jich v tom stánku a teďka... Hele, tady. Jo, to je asi od předtím stánek. Tak VIPčko. 7 dní, ale drahý. Že to nechci. Jdem kupony. Jo, tak to já jsem kupoval za míň. Tohle jsem kupoval za 160 a tohle to za 60. To jako tady tomu děkuju fakt za tu cenu, protože to bylo fakt levný. Exorcizmy. Samozřejmě, když potřebuju soustředka... Jo, tak to teda ne. To teda ne, hele. Kámo.
Za takovouhle cenu asi fakt ne. Asi to necháme bejt, jo. Asi, jajda. Jestli to bylo za těch 30 milionů, tak mi to ani nevadí, že mi s tím utek, ale tak co se dá dívat. Já tady mám někde toho válečníka zaparkovanýho. Každopádně, já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, bylo to malinko jiný, než jste asi zvyklí. Doufám, že se vám teda líbilo. Vyčetli jsme skoro všechny Bčka, dvě Pčka. Tohle tady nemůžu a tady to můžu, jedno G10 a G1. Jestli někdo chcete ty knihy na BMko, tak není problém, stačí napsat, jo, dávám to. Nechám si ještě ty, co nemám, takže tuhleto a tuhletu. Ty si nechám, ale zbytek můžou být klidně vaše, jo, prostě vám to dám. A jestli tady, jo, ještě ty kostýmy, jestli někdo chcete, tak není problém, fakt, jo. Jsou zatím úplně plný, až tam nahraju to video, tak asi úplně plný nebudou, ale i tak si myslím, jako že zadarmo to úplně špatný není. Tak jo, já vám teda děkuju, že jste se tady na to video podívali. Pokud se vám líbilo, určitě odnoťte lajkem či odběrem. Pokud máte nějaké nejasnosti nebo otázky, pište do komentářů, já si všechno čtu a na všechno vám odpovím. A uvidíme se v dalších videích. Takže zatím, čau čau!